3DO. Vážení diváci, vítejte u dnešního Let's Playe. Moje přezdívka je Niven a dneska se pustíme do 19 let staré hry Heroes of Might and Magic 4. Každý hráč, kdo hraje víc, jo, ať je to nerd nebo není, nebo ať hraje víc, míň, jo, tak podle mého názoru aspoň jeden díl z Heroes of Might and Magic znáte a zná ho určitě každý. Dřív, než se bude povídat dál, tak se pustíme do hry. Vyberu si nějaký scénář, prostě nějaký originální, nebudu to vůbec řešit. Něco cokoliv, co mi tady prostě kopne do hlavy. A velký Honda Wumpy, to mi líbí. Truhla války. Nebo Země magické lampy, jo. A tady bychom měli teda hrát za co? Za sílu. Proti sobě budeme mít teda řád a nekromanty, jo. No tak jdeme na Barbary teda. Jo, tady máme obtížnosti, můžu dát hru pro šampiony, ale já jsem to nehrál opravdu hodně dlouho a netroufnu si takhle vysoko, ale dám experty šampiony, ale dáme pokročilý, protože přece jenom jsem to nehrál velice, velice dlouho. Tak, proč se vracím vlastně k této sérii z toho důvodu, že minulý rok nám vyšel nám HD mod na Heroes of Might and Magic 4, což mě velice potěšilo, protože já jsem vlastně tuto hru nemohl hrát. Já když jsem se k ní vrátil, chtěl jsem si ji zahrát, chtěl jsem si to projít, chtěl jsem si zase zabouchat, tak jsem vlastně nemohl, protože vlastně HD mod nám umožňuje to hrát na dnešních monitorech. S dnešníma grafickýma kartama a s dnešním nastavením. Takže když vezmete úplně starý CDčko Heroes of Might and Magic, vole, a dneska to nestrujete a dáte tam Ultimate Mod nebo HD Mod zvlášť, to je jedno, veškeré odkazy na stažení HD Modu nebo Ultimate verze i s modama a s dalšími vylepšeníma najdete pod videem a my se jdem pustit teda do hraní. Ještě chci říct vlastně, než si toto pustíme, že teď tento rok vyšla hra Song of Conquest, která právě dělá to, že kopíruje víceméně systém Heroesu a udělá kostičkovanou grafiku, něco na stylu Heroes 3, ale zároveň to má jakoby trochu takovou prazvláštní grafiku, jo? Má to grafiku takovou kostičkatou a zároveň pohybující se. Jo, něco jako kdybyste to hráli nový, starý dohromady, nevím, zatím se mi to podle gameplayu moc nelíbilo, moc mě to nechytlo. A nevadí. Tak, jdeme teda na hru. Tohle už je fakt, už cítím tu nostalgii. Takže, máme jednu hrdinu, máme tady sílu, že jo, samozřejmě. Jo, máme Barbary. Jak vidíte v tom HD modu vlastně máte tu obrazovku toho města tady ve prostřed a po kraji vlastně máte tu mapu, jakoby, jo. Takže vlastně, aby to šlo hrát. Tak, první co potřebujeme jsou vojáci, jako vždycky, takže jdeme harpě. Naštěstí tady oni nám zablokovali ty nomádské stany, jo, ale nomády jsem nikdy nehrál, takže to nebudeme stejně řešit. Tak, pak tady budou kyklopové a zlobři, budeme chtít kyklopy určitě. A skalní hnízdo nebo útes behemotů, tam nejspíš půjdeme do skalního hnízda a uvidíme, co se nám povede. Tak, a ještě jedno Barbara budeme chtít. Tazar, to je jeden z mých oblíbených barbarů. Tak. Besekry pošleme teda takhle hezky dopředu. Jo. A jdem na to teda. Samozřejmě ty truhličky, jo. Když jdete truhličky, když zvyknete, že vždycky z těch truhliček chcete zlaťáky, protože vlastně kdybyste šli po něčem jiným. Tak kentaury dozadu, protože jsou střelci, že jo. Narpě je můžeme nechat tady, klidně. Tak. Jo, a vždycky chcete ty zlaťáky z toho důvodu, že zkušenosti získáte z bojů. Ne, zlaťáky nikdy nezískáte. Ale jako dostat tady
průchodu tady dostat džiny, druhý džiny a třetí džiny, tak tomu říkám umění, protože to neprojdu. Takže já budu muset sem, tady je zelený, a pak projít jakoby přímo sem a doufat, že tam nebude armáda, ale uvidíme. Ale přes ty džiny to tebe šance, to neporazíme. Tak. A má vidění, co to umí. Aha. A se džiny, aha, paráda. Jako pevnost lobrů si můžem koupit hned. Jenže ty klopové jsou prostě lepší, jsou to střelci. Jo, a tu damage mají prostě větší, takže... tady není co řešit. No, takže ano, máme tady armádu. Já jsem hádal, že tam budou. Jsou hrozně mrchy. Půjdem blíž s těma kentourama, aby měli damage. Protože ono vlastně... jste daleko, tak oni potom... ztrácí na damage. To vidíte tady, když střílíte, máte u té šipky třeba půlku nebo tak. Jo, to jináč... je to fakt 19 let, je to dlouhá doba. Jo, to... může se stát, že dneska spousta hráčů vlastně tady tu hru ani nezná. Nebo Hero 4 nehrali. Třeba hráli trojku, ale ne 4. Jo. Dílu vlastně vyšlo 7. Dohromady. Sedmičkou to nějak tak... Ubisoft, který potom převzal práva vlastně. Protože v roce 2000... myslím 3? Ne, 2004. 2004 zkrachovalo studio Freedio, který se starali právě o... který se starali právě o Hero série a měli na svědomí vlastně všechny tyto díly. Tak ty zkrachovali a poté vlastně přišlo k tomu toho, že Ubisoft odkoupil vlastně práva a odkoupil vlastně to... odkoupil pak vlastně Hero série. Tak potom udělal 5, 6, 7. Ale do dneška si myslím, že... do dneška bych řekl, troufnu říct, že třetí a čtvrtý díl jsou vlastně nepřekonatelné díly, jo. Protože vlastně Ubisoft pak jenom kopíroval, snažil se vytřískat co nejvíc, snažil se prostě najít si cestičku, vlastní cestičku nějakým způsobem je do té série zapadnout. Ale už jim chyběla ta tvůrčí hravost právě původního studia, jo. Původní studio vždycky umělo něčím zajmout, jo, umělo udělat novinky, nebálo se to. Nebáli si udělat spoustu věcí. Bohužel Ubisoft už potom takový nebyl. Se do toho pustil svým způsobem po svým. Spíš jenom kopíroval zajetý mechaniky, který už vlastně byly. Zajetý právě v těchto dílech. Tak, nějaký klopy furt ještě nemáme. A to nám někdo běhal. A čtvrtý díl, jediný díl, který má mlhu, to znamená, že vidí, vlastně tady máte tmavo a tam, kde máte tmavo, tak nevidíte nepřítele, jo. To je jediný díl, který to má, všichni ostatní díly už to neměli, si myslím, že byla docela škoda, protože to má taky svůj vliv a svůj smysl.
Tak, teď bychom měli dát tržiště tady a zkusit teda za tržiště vzít tady ty suroviny. Už to tam máme. Teď bychom měli 4, to my nemáme ani kameny, jo, to jsme na tom prabídni teda. Tak, tím pádem koupíme ty klopy. Potřeba ty tady. No, vodní elementálové, no, na ty prostě ještě ty nemáme. Teď jsme to začali prostě teprve tady proplouvat, že jo. Koumat, co a jak. Jinak, když dáte nastavení hry, že jo, hlasitost mám nízko kvůli tomu, abych mohl o tom mluvit. No a pak tady máme samozřejmě nastavení, protože díky tomu HD modu vlastně vy už můžete dávat právě to rozlišení. Jinak, kdo nehrál tuto sérii, tato série patří do série tahových strategií, jo, kdy prostě... Ne, nejdřív hraju já, a pak hraju vlastně proti hráči. No. Za svou kariéru jsem udělal spousty map do této série i do tohoto dílu. Ale co pak tu máme? Nekropolis tu máme. No a to je kousíček od nás, že jo? Obeplu to asi nepůjde. Když tam přistaneme, na to nemáme jako armádu, abychom to dobili. Ideálně bude přistát někde u nás a... dobít to. A dnesku se tady už ty džiny. To je málo. Tak, koupíme ty klopy i v druhém městě. A drážky má, no to jo. Tak, a když chceme koupit hromavý ptáky, tak co na ně potřebujeme? 20 dřeva, to by bylo. Rtuť nějakou, síru. Srovně docela dost, no. Tak
Uvidíme teď nepřítel, jestli sem projde, protože jestli tam neprojde, tak tady bychom mohli se vylodit. Je poblíž. Tak, tenhle strom nám zvyšuje level, ale to zatím nepotřebujeme. Že máme ještě nízký levely a... Jajaj. Tak to nevím, jestli tohle zabijem teda jako... Pěkně mi ho složil. Uchvatný. Tak tohle jsme trochu prosrali, nevadí. Jdeme tam s touhle a... osvobodíme se. Už můžeme hromadit ptáky. Tak, no tady mám další zlaťáky. A ty mi rejtu bude v pohodě. A než na ně půjdeme, tak si oživíme naše hrdiny. Přece jenom by to nebylo úplně špatný.
Tak, karavana, jo, tady je, hele, karavana. Jo, ale já nemůžu, protože... Si budu muset dojít, protože... Buď pošlu armádu tady od z toho hradu, anebo si proto dojdu úplně. Jakož... Jakož, aby se mohli poslat karavanu, musí být karavana v obou městech, že jo? Tady, jakož tady v tom druhém městě není. Paráda. Rovné ohrady už se konečně můžu. Viděli teda, jak se tam jeden, jak tam jeden jel jakoby nahoru, ale nevadí. Ajajaj. Ty vole, že jsem to takhle dělal, vole, teď jsem přišel o jednoho hromovýho ptáka, vole. No ale jakož nám utočí tady. Tady u toho hradu, že jo. Tak já bych vzal pro jistotu zpátečku. Potřeba bychom ještě nazbírat nějakou armádu. Takže to nejde ta karavana, no. No, už tam je, už tam je. O, že on na ten hrad nešel? Dobře, on. Tak a tady, když vy si dáte tenhle ten hrát, to když ty vojáky nastavíte tady, ty vlastně nastavíte, teď se budou dole, budou na těch věžích. Jo, takže když tam dáte střelce, uděláte to nejlepší, co vlastně můžete udělat. Jo. Samozřejmě ty, co jsou na těch věžích, mají víc silnější, mají větší odolnosti, víc obrany, útoku, silnější celkově. On utek, vole, na loďku. Tak teď to bude masakr, protože my si můžeme takhle krásně všechno dát dokupy. Vždyť si armádu tady otáč. A samozřejmě, že hrozme tat na sračku, že jo? Já nevím, toho hrdinu bych bral právě. Celé.
Já nemám za co. Nevadí. Bez toho dostal levely, že jo? Tak a velký souboj s hrdinou. Má jenom dva titány, to je pohoda. Ale když střílíte tím kyklopem, tak bacha na to. Kam střílíte? Vidíte, bylo to pár pohoda. Ale loďku nám tu samozřejmě nezanechal. Co se dá dělat? Lepší jak tohle. Zpomalení perfektní. Tam tam řítí další. Tady přístav máme, tady můžeme když se koupit loď. Počkáme den a uvidíme, co nám udělá protihráč. Ideálně by bylo mít loďku tady, že jo, jenže tady na to dovolen nemáme. Paráda. Jinak, jak víte, tak tahovky jsou od toho, aby se to člověk přemýšlel, že jo, aby se rozhodoval. Co je pro ně výhodnější, jestli má zautočit, jestli se má vrátit, jestli má tam udělat tohle nebo tohle. Jo, když se hrajou ligy, nebo když se hrály ligy, protože dneska už ty ligy jsou celkem skoro všechny mrtví, teď se hrály ligy, tak nebylo špatný, jako by si zahrát s těma hráči, jo, dát si nějaký souboj. To je docela pěkný. Tak, teď koupíme armádu. Protože to by nás tady snadno dobili. Už asi musíme jít na ten jeho hrát, protože jinak to ne, jinak jsme v háji. Něco tam má, no. Dobijem to nebo ne? Já bych řekl, že jo. Fuj, zkusíme to. Ty splozenci jedu nejsou dobrý na té věži. Já, splozenců nás bude docela trápit. Tak to nás trápit nebude, to je pohoda.
Obe se krvali statečně dopředu. Kolik má střel ta mrcha? To ještě dost. Je, já jsem úplně zapomněl, že už tam není a v 20 se tam kliknul. A jeden dráček, to už je úplně prd. Prostě tady to je moje ten hrad. Je to tu. Tak, je to dobitý, sice jakoby ztráty tam jsou teda. Ztráty tam jsou teda docela požehnaný, ale to pak doplníme. Já si myslím, že nebude takový problém. Každopádně to město je naše. Tady si můžete třeba dát měnič nemrtvých, jo, a můžete si změnit vlastně jakoukoliv potvoru na nemrtvýho. Samozřejmě vždycky jsem se tomu hrozně smál, protože jsem jak je tady ten měnič nemrtvých a jak tam máte vlastně ty hrdiny. Tak jsem si říkal, že bych mohl ty hrdiny třeba změnit na nekromancera, že jo. Ne, to tady prostě nejde. Tady ta možnost tady není. Chovný ohrady koupíme tady. A pak bychom mohli tam koupit taky právě i... Co nám tady dají? Základní magie života. Jo, naučíme se toho. Ten žlutý portál kam vede? Ten vede ke mně nebo ne? Ne. Ten vede někam... To nevíme. Poznáme. Jakým je? Ale já bych tam potřeboval loďku. Tak jako tak. Budeme potřebovat loďku. Třeba kentaury s loďkou za mnou, aby mi přivedli právě tu lodičku, protože... A já tady mám nějakou armádu. Ta stojí a kouká. No každopádně houf džinů nemám čím zabít, že jo, takže... Lodička, ne lodička.
No, tohle taky nemám čím zabít. Já mě si ho nezbyde, když jí do toho portálu. A je. Přesně to, co se stalo kvůli pistálu vykoupení. Nebylo jasný, že na to zlato nebude. Tak, vážení diváci, jelikož jsme tam chcípli, soubor se nám nepoved, tak jsme udělali takový harakiri trochu, protože samozřejmě tady na tom průchodu jsme měli přece jenom ty džiny, jo, ty jsme neporazili, a na druhém průchodu, u toho druhého portálu, byla armáda, kterou jsem neměl, a to je teď tady, tady ta armáda, to je hodně nepříjemný. No, uvidíme, jak se nám to povede tady to projít, že pošleme ty kentavory na tu vodu. Tady. Buď máme možnost jít dál tady po cestě, koumat dál a tady to tady projít nějak. A nebo jít do portálu. A tím portálem se dostat zpátky nahoru a to je vlastně náš záchranný bod. Jenže já mám pocit, že to se nám povede. Takže spíš bych utíkal před tady tím, aby než nás tady sejme úplně. Tady je ten otravný idiot, vole, který mě asi nepustí na tuhle stranu. Tady mě asi nepustí na tamtu stranu, jo. Nechtějí pustit pryč. Tady svatyně, do které se můžu samozřejmě schovat. No a tady s tou loďkou. Uvidíme teď. Je tam? Vlastně, že tam hníje. Že tam nemůžeme. Potřeba tu loďku dopravit někam. Aby jsem se s těma hrdinama dostal domů. To se daleko nedostal teda. Tady bychom mohli s těma hrdinama. Myslím si, že bychom mohli eventuálně porazit toho draka. A dostali bychom novou úroveň. Tady tato určitě zabije. Tohle možná taky. A nejdřív půjdem s ní. Tak. Pojď, dráčku. To moc neupíráme, ale dobrý. Tak, drak na maděru. Se umění boje. A teď tady ten prstínek. Dáme jemu. Tím pádem by to mohl dát i on. Okay. Jaj. To je hezká věc, ale to nemám. Mám 15, ježišimaria. A nemám jak se vylečit. 31. Remíza! Tak to jsme to vykoumysli úplně. No a s ním, abychom se měli dostat právě sem někam. K tomu portálu, aby se mohli vrátit zpátky. Yeah.
Jako je to teď celkem harakiri tady ten scénář, jako čekal jsem, že ten průběh bude hladší, ale moc hladký teda jako není. Stávám docela zabrat jako jo. Tak, paráda. Teď už můžeme na loď, takže s těma kentaurama se půjdeme ještě projít sem. Když nám je někdo zabije, tak je zabije, že jo? A ať vidíme mapu. Ježíš, proč jdu do toho portálu, kde jsem tam chtěl jít? Jsem na tu lodičku. Tu armádu. Chci tohle, já nechci behmoty. Behmoty bych bral v případě, že bychom... Bych měl po dvou hradech, ale jakož mám jenom v jednom. Bych měl jenom v jednom, tak se mi vyplatí koupit tohle. Jo, aha, já nemám dřevo, a tak to získáme, to je pohoda. To se dalo čekat. Těch besekrů stejně máme málo. Nebylo špatný se podařit třeba získat právě toho třetího hrdinu, protáhnout to trochu. Co se tomu zase nelíbí. Já nemám zlaťáky vlastně. Tak, a jak protáhnout toho hrdinu? Ne, nejlépe na loďku a víc bojovači, jo. Tady radši pro jistotu koupíme další loďku. Tam třeba kentoury zase, nebo harpy jsou rychlejší, nevím, jestli to máte jako nějaký vliv, ale asi jo. A pro jistotu si pořídíme další lodičku, aby jsme měli krytý záda vlastně pro to, aby jsme mohli domů. Kdyby nás něco napadlo. Tak, teď už by nás nemuseli tolik napadat, tak bychom mohli taky být takový úspěšnější trošku. Bychom se mohli dostat i pod nějaký vedení. Či třeba umění boje, protože umění boje jim dává obranu, jo, těm barbarům. Vše je velice důležitý. No, tak to asi nevyužijeme. Tak, to je ten... Jednu loďku, no a druhá loďka bude čekat takhle podál, že jo, někde. Uvidíme, kam se nám bude hodit.
zkusíme to tudy, já nevím, kudy to vede k tomu hradu, samozřejmě, že jsme tam ještě nebyli. A tady s tou lodí jdem utíkat, protože tam máme, tam nám vstoupil nepřítel. A nepřítel se nás snaží chytit, jo, tak. To vůbec není špatný nápad, ať chytá harpie. Už se to tam projít nejde. Ty krávo, tak to asi to dobijem. Počkej, kolik má ten druhej? 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, to dobijem úplně v pohodě. To už je moje město teď. Paráda. Hlavně, nemá spolzence, jedu nahoře, že jo. Nemá tam vlastně nic. A upíry má jenom 3. Tak, hra zadarmo je náš. Paráda, pojď sem. Jsi tady byl ten zlatý důl docela. A teď půjdeme zjistit, kudy za ním. Možná, že to půjde jenom přes vodu. Vidíme, jak to tam půjde. Tak, tady máme rozhlednu. On se dostal až ke mně. Tak to nebude tak těžký, ne? Tak takhle je to. Aby na to nedobil, kdyby náhodou. Tady jdem zkoumat, jak se k němu dostat. Thank you.
Bude přes vodu určitě, ale ještě nevím kudy. On fakt na ten hrad šel. Tak nic, no. Tak. Zkusím je ubránit. Tohle toho se nebojím, nejhorší bude, nejhorší je ten titán. Bohužel no, ten titání prostě to jsme neubránili. Já jsem věřil tomu, že to ubráníme a na prdlačku. No. A musíme vzít tuhle hrdinku, co jsme teď koupili. A prostě dobít ten hráč, jo. Já doufám, že se nám to povede. Lémus bylo fakt málo, no, že... Titáni nám to celkem... překazili, no. A je, tak to je moje chyba. Jsem neviděl, že tam na mě dosáhne právě. Nevypadalo. Ale odkud furt vyplouvají, jo, to není možný. Každopádně budeme zabít tohle.
se vrátíme zpátky. Vem si armádu. A půjdem dobít. Tu titánskou mrchu. Jaj, to jsme úplně nechtěli. Asi střílím do svýho ptáčka. Ale že má přiblblý, vole. Přiblblý pár svitky, jo. A tady už je to naše. Jedenáct, jo, ty krávo. Víme, co bude vytvářet tady. A jak to dopadne jakkoliv, tak zadarmo to nedostane. A budeme se jenom bránit, no, protože tady máme spíš se uděláme. No, pěkný kouzla, no, hezký. Já jsem moc šancí neměli. Mohli jsme to rozhrát líp, kdyby jsem si vzpomněl na to, že jsem tady to bránil trochu jinak. Ale to už teď nedoženeme.
tam to chtělo najít na ty věže, ten normálně srabácky. Srbácky jakoby dole pod nima, za hradbama, aby tam nemohli, a až vlastně potom vypustit. Ten parchan tady, ten to přijde, nebo co bude dělat? To se vylodil dobře, jo. Škoda, že mu ta loď nejde zničit, jo. Je tam chcípnul, jo. Počkáme tady, protože tam člověk neví, kde on se vylodí, že? Zabijem to? Zkusme. Tak, teda si v hajzlu. A tohle taky. To je jenom ztráta dvou ptáků, to byla bomba. Pojď. Píseň míru, já nemůžu točit. Hezký. Z těch titánů bylo málo, ale stejně by dávali největší damage ještě oni. Tak a bum. A teď půjdeme zabít tohleto. Jo, aha, no to bychom potřebovali nějak zrušit, jo. Máme něco, nemáme.
Tak, hrdina mrtvej. To jsme úplně přesně potřebovali. Trápí mě jako vy ty klopové, ale si myslím, že za chvilku mě trápit už nebudu muset. Ty ptáci zabijou všechno. Barbarama ale máte jednu obrovskou výhodu, se nemusíte tady vele, výhodou 4, teď se nemusíte, nebo jste se nemuseli tenkrát bát toho, že útočit na blízko. Prostě to je obrovský balván. Tak, hráč červený byl vyhlazen, se mi líbí. A ještě vyhledit toho posledního tady toho, že jo. Hádám, že tady budu muset na loď. Budu to muset celý obeplout, ale aby jsem se to dostal. Což by nebyla. Nebyla na škodu si vzít ještě armádu. No a teď to budeme zabít. A nepůjdeme zase bude prudit, vole, trapčit, vole. A on toho zase jako moc nemá, no. Mě taky ne. To je druhý východ z tohohle. To je to, co bych potřeboval vědět. Jo, tady. Aha. Se dostaneme hned zpátky. Nevadí, půjdeme zabít tady to. Tak a cítím, že se blížíme ke konci dnešního hraní, protože až doběhneme tenhle ten hrát, tak si myslím, že už žádný jiný tady nebude, pokud tady ta akademie, pokud tady ten hrát tady ještě nebude mít podporu toho druhého, třeba zatím. Ale už se blížíme nějak tak ke konci, uvidíme ještě tam ten, co tam plave, ale ten už by neměl být tak náročný, by nás ani neměl nějak zastavit nějak moc, si myslím, že to bude dobrý. Co opravdu si užívám, je po těch mnoha letech prostě zase opět hraní tohoto krásného světa. A když si řeknete, jaký si porovnáte, jaký vlastně tituly vychází dneska, jaký hry vychází dneska, spousta her, který vychází dnes vlastně, jsou furt dobrý, že jo, jsou lepší, ale na vlastně arkádovost, dá se říct, této úrovně prostě tahovky vlastně, co těžko nějaká hra jakoby zase víc tomu jakoby konkuruje, jo, protože vlastně ty dnešní hry jsou hezčí, mají líp robrcevní příběhy, mají všechno lepší. A ta muzika tady, prostě ta melodie, ty souboje, jo, prostě mají spát, mají prostě
pořád mají komu, mají pořád co dát. Záleží teda jak dnešní mladí hráči, po čem touží, nebo co si jim líbí. Ale já se to jako užívám. Pro ten vstup zase po mnoha letech do otahového světa těchto soubojů. Tady budu mít rád na pořád, tady už teda nic není, tady to ještě obsadíme tohle. Vypadá, že už jsme obsadili všechno, že ten hráč jsme tady jenom jeden hrad. Jo, vypadá to tak, dva dny. Tady ještě tady máme univerzitu, v univerzitě se můžete naučit vlastně tyhle ty různé dovednosti. No, ale už to nebudem se učit nic, protože tady to vypadá jako hladké vítězství. Kdy stačí ubránit ještě dva dny všechny města a je konec této, tohoto scénáře. A už vidíte jeden jediný den. Tak, komu se toto video líbilo, komu se líbil tento gameplay, nezapomeňte mi dát like nebo odběr, podpořit mě. Kdo by scháněl HD mod nebo Ultimate verzi právě tohoto dílu, tak to najdete odkazy pod videem. Pro více informací, pro toho, co byste chtěli vědět, nebo pokud ještě jste nováčci úplně a teď si to jdete vyzkoušet a ty hře úplně nerozumíte, určitě dejte vidět, napište pod video, já na každý dotaz odpovím. Jo. Co nebudu vědět, jako tady o té hře vím asi opravdu úplně všechno. No, bylo to moc hezký, moc jsem si to užil, jo, tady tu chvíli, kdy jsem zase po dlouhé době zahrál scénář a pokud byste chtěli zase nějaké informace nebo další věci, nebo nějaké právě odkazy, nebo free verze, nebo právě i tady tu free doplněk mod právě do Hero 4, taky napište. Mějte se moc hezky, všem přeju příjemný den a doufám, že se vám to líbilo a tohle to je naše vítězství. Máte tady obtížnost, pokročilý 225%, jo. Obtížnost mapy, taky expert, jo. Tady bohatství, co jsme získali, jo, a hodnost vlastně. Jo, vždycky, když něco dobydete, zjistíte vlastně, jak jste byli úspěšní na mapě. Jo, tady máme skóre. Samozřejmě jsem tu první, protože tady nemám jakoby žádného konkurenta. Tak takhle to ode mě všechno. Mějte se moc hezky, všem přeju příjemný den ještě jednou. Můžete to dát like, podpoříte, když dáte odběr. A příště se uvidíme u nějaké jiné hry. No a nevím, jestli si pokud ještě něco zhrát z této hry. Uvidíme.